IR23 doprawce RegioJet do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 7 minut přijede na kolej číslo 4. Pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 16500, 15 linky U5, dopravce RegioJet UK do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s odjezdem ve 13. západ. Osobní vlak číslo 16500, 15 linky U5, dopravce RegioJet UK ze stanice Bílina přijel na kolej číslo 3. Vlak dále pokračuje do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 21 minut.